Šup si to tady štrádnu. Takže... Hele, kde seš? Když jsem je ztratil. Už to tady házím uhni. Ne, ty vole. Hej, co to je za hajzla, ne? Ty vole, ty zabíš jenom mě, vole. Ale jde mi to, vole. No to ti jde, no. No, já jsem se zahru, vole. You can heal others. No, then you can heal. Já se můžu healovat, jo. To je to Včko. Lol. Upad. Jdi dovnitř. Tam je knížka. Hej, pick up! Jsem to. Ray. A jako co? Co dáš? Achievement. Já žádný nedostal, jak to ty? To je jenom postup, achievement. Ale jak to mě se to vůbec neukazuje? Dobře, nemáš Steam ve hře. Jo, teď to mám na Steamu tu hru. To jo. Ale nemáš Steam ve hře jako vydaný. Chápeš? Ty si říkaj, ti nefunguje Steam ve hře. No, to mi nefunguje. No. To je tomu. A jak to, že to bylo? Já nevím, proč mi funguje. Mně funguje všechno. Pst, se rozprskli, vole. Já zase nechce objevím, ty vole. Jsi vzal nějakýho rambiče, ty vole. Vzal, no. To byl vždycky můj sen totiž. No, zamrž si to tam. Tak počkat. Před koncem. Tak mě to nedošlo, že je konec. Jo, žiju. Prosím tě, nezabij. Zase mydlí, vole. Nej, ty vole. Jsi skoro mrtvý, kámo. Že se zabil sám, ty vole. Ty vole. A pak sedím, že jsi furt mrtvý, vole. Že se vždycky zabiju, ty vole. Teď by ses měl narodit, ale. No, ne, no. O, oh, do prdele. Dějte se, že jsem nesmrtelný, vole. Ty tady mačka všechno možný a nezabije tě to. Já tam něco jenom chci vyzkoušet a už jsem mrtvý, vole. Oh, dobře, a hejst. Ale já jsem umřel. Ne, hey. Ty vole. Reviv, ale my si můžem to. As our friend, drop it, one by one. Ty mě můžeš revivnout, vole? Jo, a jak? Počkej, já si to přečtu. Dej escape a magix. Tam máš reviv. Co? Ty. Jo, tady. Blesk a zelený. Aha. A asi plošně. Mám. Nejist rain, jak se dělá rain. Ukaž mi rain. Modrá a tuše divo, ale já nemám. Tak jo. Tak jak to mám dělat? Chodil jsem bábu. Ne, nejdu k tomu. Ty vole. No, jasný. Ale drž se vzadu, jo, já jsem zase takový ten tanker, jo. Já radši nebudu používat spely, protože to
No, ne, já jsem mrtvej, ne. Lápot. Je to zelená, je to VAA, VAA. A shiftem drž. Dělej něco, pomož mi. To nejde, on tak mě zabíjej, chytil. Ježiš, ty jsi hermelín. Ty vole. Já jsem si to postupat ani nevyzkoušel, jsem hned chcípnul vždycky. OK, tak jdem znova, no. Ty se tady bombíš, vole, hele, bába. Jsi s tím brzo. U mě. Je posor. Tak je mlaťa, já budu odfoukávat. Já je budu odfoukávat. Ty vole, jsi schodil do vody. Jo, no, já jdu na vodu, to bude nejlepší. Já se utopím, ne. Jau, debile. Teď tím pečkem si můžu healovat, jo, takhle. A můžu healovat tebe, nic spíš. Ivan. No tak ale vole, útočej tady. Tak. No, healuj toho nepřítele, no. No, neč jo. Ty vole. Sebral jsem ti zbraň. Jo, tak dělej, ty vole, zapke nebo mě bomšiv. Může, vole. No dobrý, jsou všichni mrtví, tak dej, drž shift, Ačko a dvojitý V. A pak to jako použij. Jak do prdele, to nejde. Ty vole, tu tam psalo dvojitý V a Ačko, zelená, fialová, vole. Co jsi to udělal? Počkej. A jako musíš to nějak pustit nebo něco, ne? No, to vím. No to jak se nejde, víš. Proč mi problikáváš, ty vole, tam blikal jak kostra. No, tak běž, teď jedno sar na to. No, já si... Ale běž dál, vole, radši. A jsem mohl... Beňa, čo? Běž. No, zahoď tu kameru, nebo co to je, vole. To si vemu. Dík. Tak ale běž. Hovno. Můžeš střílet, vole, bomby? Jo, aha. Jak to dělám, ty mi řekni. Shift a levý? Jo, ty vole, hustý. No, jasně. Shift a pravý, jo, říkáš, ty vole. Radši chcípni. Já nesmrtelný, tak. No. Teď by se směl být. No. Ty vole! Zase hoří. No máš za to. Za co? Já nevím, jen tak. A no, úplně to hýluje, jo. Hajzl. No, teď či healuje to nebo ne? A ne, mě to vůbec nic neukazovalo. No vole. Svodlí. Mě to tady ukazuje ryba. Bylo to A, V. A pak... No, takhle bys mě měl možná uživit. Aha. Čau kámo. A takhle. Asi. Ale tamhle něco je. No prdele. Jež, ano, nech mě být. Au. Pum. Plošný damage, vole, všechno na tebe naházím. Já neumřel. Můžu tě healu. No, prej asi no. No. Běž, vole. Pokračuj. Ah, checkpoint. Jo, jseš jistý, dobře. Běž za nima. No, jasný. Jseš hrtej ho, nech to mě vejít. Aizl.
Nehoří zbraň. Achievement First Blood. Já zase nic nedostal, mě to tak sere. Ej, proč mi to nic nedělá? No. Dělej, já je odfouknu. No vole, cíle, já je budu odfoukávat. Hej, oni umějí plavat ty hajzlové. Ještě. What the fuck? Já nechci umřít, ne! Štít? Já nevím jak ty vole. No, on dostal to břeh si tam jedno. Neodráží se to jako náhodou od štítu? Je to možný, jo. Dávalo by to aspoň smysl. Ty vole. Ty vole, to mě poser. Běž! Nejdu nikam. Zase si umřel. Zabil jsi mě, vole. Ale to je, tak vydrž. Jsi směrovej, mám. B, A, A. Jo, já pak vím, zkus pravý. Zase. No, vlova, no. To prejde, no. Jak to nejde? Dělej ty vole, zap to. Nevím, toho uděláš takhle. Docela dost, jo. Tyjo. Lol. Ty vole, tak dělej něco, ty vole. Aha, já jsem se zabil. Ty vole, to můžu zase dělat na týden. Defeated! Jo, hej, kdybys mě vždycky nezabil. Jaký vždycky, vole. Tak běž, vole, račte, můžeš jít. Já asi radši, vole. Já si budu tady, vole, v postraní zabíjet. Jsem mrtvý. No, vole, hlavně to zase nezapomeň cvíst na mě. No, ty jsi mě trefnul. Proč hořím? Nevím. Tak pojď vole, uhas se. Ale uhasil jsem tě. Jo. A umřu. No vole, hlavně jsem tě zabil já. No teďka jo. No teďka ne. Střílej nebo něco. Oh. To je plošnej. To je nejlepší. Počkej ti vole, jak je to takhle, vole. Se chcípneš. No taky mačkáš všechno, veď. Ne. Nemačkám třeba Včko. No, že Včka, no. Tak. Tak a teď mě oživ. Co to nedělá? Když asi nade mnou, to jsem chcíploval. Jedno dí. Blablabla. Kde jsem já? Teď se tady objevíš asi. Jo, doufám, že já se nechcípnu.
Laza. Žiju. Uhni, boj. No. Moc dlouho si nežil. Ty jsi mě zabil, vole, že jo? Ou, ty vole, cože. Teď se hledá takových možností. No, třeba možností, jak mě zabít. Víc možností, jak tě zabít. Slyšel jsi to? Ne. Stupil na chvíval. Chci se naučit, vole, jak mě oživit aspoň. Ono to dělá. Ty je Magix, Revive. As your friends, bla bla bla, new pure, bla bla bla. Ty vole, prostě takhle. A. Oh, jak jsi to udělal? Dám dvojitý V a pak dáš mezerník. A nebo život. Zabrně, no. Tak já nevím, jak ti dát životy, vole. No, taky ne. A aspoň se objevíš. No, to jaký pomalek. Že máš hodně těch spelů naklikaných. To mě poser. No. Tak to dáme finál to a už to bude konec dílu. No já zase umřu, ale že jo. No, a je to. Ty kráso. No a pár jsem bych zabil aspoň. Hele, vstávej, vole. Ne, nechte mě být, to piče. Ty vole. Zase. A řekl bych, že ta naštítek je kuplný vhodný. Nech mě vejt. Tenhle taky. Co prdele, vole. Kurva, už hele doháje, vypadněte všichni. Uhni, umři, zhrni. Dělej, vstávej. Oh, já žiju. Uhni. Co si já? Ty vole. Zhrni. Hej, to je dobrý. Au. Já už na to neseru, ale ty vole, jak se staro dělá tě zase ustřelil hlavu. To je neskutečný. A ještě nemám životy ani. Už vám. Jo. Se zaš nejde. Ty vole, já odhodím sám sebe, vole. Uni. Já ho nemůžu odfouknout, pomoct. Ty vole, hořím! Dělej uhasně, ty vole, já se uhasit nemůžu. Ty jsi uhašený. No, už jo, konečně. Ale ty jsi mě zmrazil, teďka chci půjde. A jo, vole. No. Ale já tě aspoň nezapálil, vole. Já jsi mě odfouknul. No, aby tě nezabil. Já jsem věděl, co dělám. Jasně. No, dělej, dvojitý V a mezerník. No, děkuju. Uni! Ty jsi nás zabil oba. Jeho, ale. To je krásný. Dobře, takže znova. A budu se držet vzadu a budu střílet. Jo. Ne, ty jdi dopředu třeba. Tak já jdu na tam toho velkýho. Já ho healuju, já jsem idiot. Je to, že můžeš healovat, je toho nehealuješ, to je pičovina. No, plus 2000 mu to ukazovalo. Ty vole, proč jsi mi tam plel? Říkal, vole, jsem ti říkal, nech to. Uni. Oživit, pane, prosím, děkuji.
ty blesky mu to, ty ho jakoby to zastaví. Ale ne moc dlouho. Ou, do prdele. Jsem dobrý. No. Dobrý. Vrtuj. Zabít! Já jsem říkal, že vlastně tam to bude finální boss. No. Umři, vole. O do prdele, tak si to tak uží. Jsem, tak. O do prdele. Tak já jdu na něj. No. O prdele. Ahaha, to je hajzl. Tak nic. No, já ho uhasím, vydrž. Čo, vrtuj. Najzo, zabil ty vrahu. No, prdele. No, zajímavý. Co tam vymýšlíš? Ohle. No. Počkat, počkat, ne, ty vole, přestaň ti debile. Počkej, takže takhle, takhle. A ah, tak ne. Tak, tak. Tak. Mm-hmm, tak takhle se kdy. Takhle. A už jsem se na to přišel, ty vole, chtě vyhýlovat. Na, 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 oh. Tady. Ve tenhle díl bude taky dlouhý, takže ho tady ukončím. Jsem na to, no, takže se mějte a tady je krásná. Koukej na moje svítící kroužky. Jo, tak jo, tak já nechám, až ti tvoje kroužky dosvítěj a pak ukončím díla. Jestli no. Budou chtít diváci další, jak se řeknou. Kudva. No, tak jo. No, já no, žiju. Tak tady to bude teda poslední, no, jak říkám. Aha, zajímavý. Takže se mějte a zdar.